Krásný den, dámy a pánové, vítám vás na setkání Institutu pro veřejnou diskuzi. Téma je, myslím, poměrně zajímavé a velmi aktuální, a to Česko na cestě k bezemisní energetice. Když bych se na to podívala tím nejaktuálnějším pohledem, tak bych mohla říct, že Česko na cestě k bezemisní energetice váhá. Kudy se vydá a po středečním jednání vlastně vůbec nevíme, vše je odsunuto, vše teď leží v rukou politiků, zástupců parlamentních stran, kteří se všichni shodují v tom, že jádro je ta správná cesta, ale jakým způsobem, tak v tom je velký rozpor. Nebo možná hlavně s kým a za kolik. Krok nebo možná skok vpřed měl odstartovat nízkouhlíkový zákon, tedy zákon o opatřeních k přechodu České republiky k nízkouhlíkové energetice, který čeká ve sněmovně třetí čtení. V plánu je na pátek 18. prosince, ale ne všechno jde podle plánu a tak zřejmě i tahle norma bude muset počkat na rozhodnutí nebo dohodu zástupců parlamentních stran. Jak si tedy Česko stojí na cestě k bezemisní energetice, do jejíhož cíle má dojít nejpozději v roce 2050 a jak bude schopno plnit nové plány snižování emisí, o kterých právě v těchto dnech jednají lídři zemí Evropské unie. Tak to je téma následující hodiny a půl s Karlem Havlíčkem, místopředsedou vlády pro ekonomiku. Dobrý den. Dobrý den. Také Danielem Benešem, který je předsedou představenstva, generálním ředitelem skupiny ČEZ, ale také členem NERV 2020. Dobrý den. Hezké poledne. Ano, přesně tak. Jan Juchelka, další člen NERVu a předseda představenstva a generální ředitel Komerční banky. Dobrý den, děkuji za pozvání. My děkujeme, že jste ho přijal. No a také Daniel Svoboda, managing partner společnosti McKinsey Praha. I vám dobrý den. Děkuji za pozvání, dobrý den. Pozval vás Institut pro veřejnou diskuzi, jak už zaznělo, a jak přímo z jeho názvu vyplývá, je to i o vašich dotazech, takže se nebojte ptát. Stačí vyplnit formulář přímo pod streamem, tedy pod videem, které sledujete, a já se pokusím co nejvíc těch dotazů předat tady našim panelistům. Ještě mi dovolte poděkovat partnerům akce, tedy skupině ÚJV, a také vydavatelství Ekonomia, tedy týdeníku Ekonom a Hospodářským novinám. A teď už se soustřeďme na cíle České republiky v podobě zajištění energetické bezpečnosti a bezemisní energetiky zároveň. Jak to splnit? Má recept Daniel Beneš, generální ředitel ČEZu. Děkuji za slovo. Já když jsem si před pár dny chystal těch pár slajdů na dnešní diskuzi, tak jsem to vzal tak poctivě z gruntu, že tam uvidíte na těch slajdech zásadní informace, nicméně, když se tak uvědomuji, jak významné hosty jste pozvala, teď nemyslím sebe, ale myslím ty ostatní samozřejmě, tak to projedu velmi rychle, protože ta diskuze sama o sobě bude zajímavější, obzvlášť když jste uvedla, co se děje v posledním období. Tak se na mě asi nebude nikdo zlobit, když to pojedu ve velké rychlosti, protože si myslím, že ti, co to sledují na tom internetu, tak jsou většinou znalí toho tématu. Tak tady na prvním slajdu vidíte, jakým způsobem vlastně Česká republika řeší svoji energetickou bilanci. Tenhle ten graf je bilance, kterou jsem vytáhl ze státní energetické koncepce 5 let staré, optimalizovaný scénář, kde vidíte, jak jsou naplánovaná výroba podle jednotlivých typů zdrojů a vidíte tam, že jsme zatím přebytkoví, protože ty čáry nad tím je spotřeba. A vidíte, že ten problém budeme muset řešit podle toho, kdy se odstaví současné bloky v Dukovanech za nějakou dobu, anebo ještě později, ale řešit je tak, jako tak budeme. To znamená, toto je základní vlastně graf, nad kterým se odehrává veškerá diskuze nad potřebou jakýchkoliv nových zdrojů v budoucnu. Vedle toho do toho vstupuje, jak vidíte dole, ta část hnědá, to je hnědouhelná energetika, což souvisí s postupným odstavováním našich uhelných elektráren a o tom určitě bude pan vicepremiér mluvit ve větším detailu. Když se podíváte na další slide, tady vidíte vlastně ty cíle, které si předepsala Evropská unie a propisují si i do cílů České republiky, ať už jsou to cíle ve snižování emisí skleníkových plynů, nebo je to zvyšování podílu obnovitelných zdrojů, nebo to jsou energetické úspory. Tyto cíle mají vždycky přesně stanovené, kolik procent to má být proti původní hodnotě k nějakému datu a ještě se ty ambice postupně se přísňují, zvyšují podle toho, jak Evropská unie čím dál tím víc ve svých politických ideích a předsevzetích jde víc tímto směrem klimatické neutrality, kterou ohlásila vlastně při svém vstupu do funkce paní von Leyenová, takže tam je vidět, že ten progres je tam značný. Dopadá to na Českou republiku, vlastně ten jízdní řád je Green Deal,
který už se začal realizovat, to už je konkrétní plán s konkrétními datumy a konkrétními parametry, které se mají splnit a dá se očekávat, že do poloviny příštího roku už budou konkrétní změny evropských direktiv, ať už o obnovitelných zdrojích, o energetické účinnosti nebo obchodování s emisníma povolenkama, což bude mít dopad na cenu emisní povolenky. Což vidíte dál. Tady vidíte, jak roste cena CO2 a dá se očekávat, že ten růst bude opravdu jako markantní v budoucnu. Výrazně to zhoršuje situaci uhelných elektráren. Ta křivka, kterou vidíte oranžovou, tak to je vlastně hnědouhelný baseloadový spread, který už je dneska někde pod 20 eury za megawatt hodinu. Dá se říct, že ty uhelné elektrárny, které jsou starší a mají nižší účinnost, kolem 32-33%, už se dostávají dneska do ztráty, protože za těch 18 euro prostě nejsou schopni prostě produkovat elektřinu a zbývají vlastně v zisku už jenom některé modernější, účinnější, většinou nadkritické bloky, které ještě nějaký zisk mají, ale to se do budoucna bude měnit. To znamená paradoxně to, co začne postupně vypínat uhelné elektrárny, nebudou politické prohlášení, ale bude to cena emisní povolenky a direktivy vlastně Evropské unie ohledně emisí a ohledně taxonomie neboli udržitelnosti financí, doporučení bankám. O tom určitě bude mluvit pan generální ředitel Juchelka. Tady vidíte graf, který je další zajímavý, který jsem zařadil, a to je, jak se jednotlivé sektory podílejí na emisích skleníkových plynů a co vlastně se musí dít pro to, abychom došli prostě k úplné dekarbonizaci. Co je zajímavé, většinou se vlastně pohlíží na toho, kdo je ten tvůrce toho CO2, těch emisí, na energetiku, ale vlastně energetika se podílí na těch emisích jenom 1/3. Jsou tady úplně jiné sektory, jako je doprava, další průmyslové sektory, vytápění, které se podílejí větší mírou. A to proto, že jsou závislé na fosilních palivech. A tyto všechny sektory budou se muset zelektrifikovat tak, aby byla šance dojít k té úplné dekarbonizaci. Ať už to bude přímou podporou elektrifikace, jako je elektromobilita a vytápění, které nebude založeno na fosilních palivech, tak to bude i nepřímá podpora elektrifikace, která bude spočívat v narovnání těch podmínek, protože dneska vlastně v tom systému obchodování s emisními povolenkama větší část toho hospodářství vůbec není, takže se bude muset zavést cena CO2 v dopravě, v individuálním vytápění. Budou se muset vlastně řešit ty sektory z podobného hlediska, tak aby postupně došlo k celkové dekarbonizaci celého hospodářství. Když se podíváte na Českou republiku, a to je zase slide, který projedu hodně rychle, abych nebral obsah panu vicepremiérovi, tady je vidět celá řada oblastí, kde se České republice podařilo dosáhnout výrazného pokroku, ale protože se týkají i ČEZu, proto je mám i tady ve své prezentaci. Jednak je to prodloužení provozu jaderných zdrojů, kdy jsme úspěšně dokončili povolení prvního bloku v Temelíně na dalších 10 let. Stejně tak máme povolené všechny 4 bloky v Dukovanech. Technicky za to je to na dobu neomezenou, ale periodicky se to kontroluje jednou za 10 let. Máme před sebou obnovení povolení k provozu druhého bloku v Temelíně. Co se týká nového jaderného zdroje, o tom určitě bude debata. Podařilo se nám s velkou podporou pana vicepremiéra a dalších lidí z exekutivy státu restartovat ten projekt, dát mu nějakou dynamiku a v létě jsme uzavřeli smlouvu mezi státem a ČEZem. Vlastně v legislativním procesu je ten zákon o přechodu k nízkoemisní energetice, který nám potom dá možnost dojednat smlouvu o výkupu z takovéhoto nového zdroje. Takže by měly paralelně teď běžet 3 procesy. Jednak je to ten legislativní proces, bude dokončený a měl by vést k dojednání smlouvy o výkupu. Paralelně s tím by měla probíhat notifikace celého toho modelu a paralelně s tím by měl probíhat výběrové řízení na generálního dodavatele té jaderné elektrárny. A určitě o tom bude diskuze. Třetí podstatná věc, která se stala v České republice, je vlastně to, že uhelná komise došla k nějakému závěru a říká, že by mělo dojít k ukončení provozu uhelných zdrojů v České republice
v roce 2038 a teď je před námi de facto přetavení do legislativy a nastavení těch jednotlivých podmínek a dalších detailů a jak se budou řešit dopady na ty sociální, dopady na ty jednotlivé regiony. To všechno se bude muset řešit teď v dalším období. A čtvrtá, poslední podstatná věc, která s tím souvisí a kde si myslím, že dosahujeme výrazného pokroku, je spuštění de facto transformace českého teplárenství, kde jsme přesně v tom momentě toho výstřelu z té startovní pistole. Tak, tady vidíte, jak si stojíme v těch našich cílích ve srovnání s ostatními státy V4. Dá se říct, a nechci být kritický, jen chci říct, že globálně ty čísla máme na úrovni těch ostatních 22% podíl OZE, to je to, co se dojednalo v Bruselu, o něco víc má jenom Polsko 23%, takže jako je to víc než Slovensko a Maďarsko, ale je to dáno především teplem a chladem, ale v samotné elektřině máme ten cíl nejméně ambiciozní, což je zajímavé si říct. Pak se pojďme podívat na slide, jak se na to dívá veřejnost, jak je zajímají bezemisní zdroje. Když uděláte průzkum veřejného mínění a položíte našim českým občanům otázku, které výrobní zdroje by podle jejich názoru měly být v roce 2030 ty dominantní, které by měly mít největší podíl, tak vám 46% řekne, že by to měly být jaderné zdroje a 44% říkají, že tím největší podíl by měly mít obnovitelné zdroje. Což si myslím, že je úplně v souladu s českou státní energetickou koncepcí. To znamená, čeští občané říkají zhruba plus minus to samé, co říká česká státní energetická koncepce. A poslední slide vlastně už hovoří o tom, že když už máme ten ideální moment, Brusel to chce, jsme na to nastaveni i tou veřejností, co si o tom myslí, tak je potřeba si říct, co poslední, a to jsou peníze. Je zde významná příležitost využít evropské prostředky na to, abychom nasměřovali transformaci české energetiky směrem k bezemisní, ať už jsou to ty finanční fondy, které souvisí s rozpočtem EU, nebo to je plán obnovy, který se v českém případě potom protaví do národního plánu obnovy, nebo jsou to ty konkrétní fondy, jako je modernizační fond, inovační fond, nebo využití prostředků z prodeje emisních povolenek. No a poslední věc, která tomu bude výrazně napomáhat, tak to bude samozřejmě veškerá legislativa související s regulací finančního trhu, která bude tlačit banky k tomu, i když oni to dělají dobrovolně a rádi, k tomu, aby tlačili na své klienty, průmyslové podniky, energetiky, aby vlastně šli cestou k snižování emisí a k úplné dekarbonizaci na úrovni těch korporací. Tak to si myslím, že nejrychlejší verze, jak jsem mohl říct ty svoje slajdy, abychom měli prostor potom k další diskuzi. Děkuji. Já si myslím, že perfektně děkuji Danielu Benešovi, šéfovi ČEZ. A Jan Juchelka určitě bude mít pak možnost reagovat na to, jak to dělají rády banky a jak to vidí banky. Ale teď už Karel Havlíček, místopředseda vlády pro ekonomiku. Určitě na vás ještě ledasco zbylo v tom energetickém mixu České republiky a budoucnosti. Tak pojďme na to, jak vidíte teď, dnes, potom, kdy jste musel rozhodnout, že tedy o Dukovanech se rozhodne nejdříve koncem ledna a kdo ví, jestli ta varianta 4 nepřijde na řadu, což by znamenalo až tedy po dalších parlamentních volbách. Ale jak vidíte vy budoucnost nízkoemisní, bezemisní energetiky v Česku? Já jsem pozorně poslouchal prezentaci pana předsedy Beneše, takže se budu snažit dostávat do těch oblastí, kterých se dotknul trošku méně. Přesto vlastně jste trošku vlastně dostavila do určité výzvy. Posun Dukovan není žádný v zásadě v tuto chvíli. O tom, že se Dukovany budou stavět, o tom je rozhodnuto, o tom jsme rozhodli už někdy před rokem a půl. Teď se vytváří nějaký jízdní řád a to, že tendr měl být v ideálním případě spuštěn, ale i podle plánu na konci tohoto roku a spustí se o něco později, my říkáme o něco později, teprve poté, co se domluvíme s politickými stranami na schématu, nebo řekněme vůbec na scénáři, to je asi lepší, výběrového řízení, tak na tom není nic špatného. Naopak, jdeme cestou větší jistoty, protože nebyl by žádný problém to spustit teď, ten tendr, on je připraven. Ale protože to je věc, která jde přes několik dalších vlád, tak by bylo na nejvíc nešťastné riskovat dneska to, že o něčem rozhodneme, možná třeba i na sílu, a za několik
měsíců, možná let, těžko říct prostě, až tady bude další vláda a další vlády, tak by se šlo do hazardu toho, že by to někdo mohl zastavit. Takže je lepší si měsíc počkat, ale v zásadě na jízdním řádu jádra se nemění vůbec nic. Ale já bych začal úplně ničím jiným, a to je uhelnou komisí. Tady se hodně diskutuje o tom datumu 2038. Popravdě řečeno, to na té uhelné komisi nebylo to nejpodstatnější. Daleko důležitější byl ten jízdní řád toho, jak se bude uhlí nahrazovat. A tady jenom musím do toho dát tu vsuvku toho, že my jsme společně s Německem a Polskem vůbec z té střední Evropy nejvíce orientovaní na uhlí. V rámci vytápění je to skoro 60%, v rámci elektřiny je to necelých 50%. A to, že se bude uhlí odstavovat, no o tom není nejmenší pochyb, ani nebyla nejmenší pochyba o tom, když jsme do toho šli. Věc druhá je ta, že to musíme něčím nahradit, protože nemůže nastat situace, že Česká republika bude energeticky nesoběstačná. To by mělo skutečně vážné dopady nejenom na cenu elektrické energie, ale obecně na cenu energií, ale mělo by to dopady i na, řekněme, určitou míru naší suverenity. My jsme energeticky orientovanou zemí a vždycky to byla naše velmi silná deviza. Mimo jiné přenosová soustava v České republice je jedna z nejlepších vůbec v Evropě. Takže přijít o tuto ekonomickou výhodu, konkurenční výhodu, vyjednávací výhodu a do značné míry i pozici České republiky, to by byla katastrofa. Takže pro nás bylo nesmírně důležité to, že se musíme bavit o tom, jak se to bude v těch jednotlivých letech, to znamená už v roce 20 až 25, 25 až 30 a tak dále, nahrazovat dalšími zdroje. Samozřejmě tam byl aspekt ekonomický, o tom není nejmenší pochyb, protože když budeme něco nahrazovat, tak to bude něco stát a musíme vědět, kde na to vezmeme. To je jednoduchá úvaha. Je tam aspekt technologický, protože nahradit není jenom o tom, že si to řekneme někde za stolem, je to také o tom, že na to musí být nějaké technologické předpoklady, například jádro prostě nepostavíme za 5 let. A současně tam jsou jednoznačně parametry ekologické, to znamená, musíme zredukovat CO2. Takže my vlastně máme, a myslím si, že to je hrozně dobře pro širokou veřejnost, krásný jízdní řád toho vlastně, co čím budeme nahrazovat. A já vím, že někdo může říct, ale to svým způsobem vlastně už bylo ve státní energetické koncepci. Ano, ale ukažte mi na člověka běžného, který ví, co je to státní energetická koncepce. Dneska i díky uhelné komisi lidé ví, co se vlastně připravuje, proč se to připravuje a co vše zatím je a co se hlavně musí udělat. A možná i začínají chápat, co to všechno bude stát a že to není jenom o tom, že si od stolu řekneme, tak strašně jednoduché, matematicky si dopočítáme, že investujeme obrovské množství do obnovitelných zdrojů a ono to všechno krásně bude fungovat. Nebude, protože třeba obnovitelné zdroje, které musíme podporovat, jsou zdroje nestabilní, měly by negativní vliv na stabilitu přenosové soustavy a musíme je doplňovat těmi stabilními. Takže to je jedna věc. Jinými slovy, uhelná komise do značné míry ukázala cestu a jízdní řád k přechodu k bezemisní energetice. To je spojeno, jak už zde řekl pan předseda Beneš, s úkolem číslo 1, kterým není jádro v tuto chvíli, a to je přeměna českého teplárenství. Jsme v situaci, kdy, jak už jsem říkal, 60% teplárenství je závislé na uhlí. Máme zde centrální zásobování teplem, což není doba socialistická, což není doba minulá. Mimo jiné některé země skandinávské to stále využívají. Je to bezpečný, ekonomicky výhodný a do značné míry i ekologický režim, který samozřejmě ekologičtější bude v momentě, kdy přejdeme na nové zdroje. O tom není nejmenších pochyb. Ale to je výzva obrovská, která bude daleko dříve zrealizována, než je konec uhlí. To znamená, my máme řádově roky, a nechci ani říkat to finální datum roku 2030, protože to pravděpodobně nikoli z důvodů politických, ale ekonomických bude muset být dříve, protože cena emisní povolenky zřejmě spíše půjde nahoru. Takže musíme převést české teplárenství z uhlí na plyn. Vůbec nediskutujme o tom, že to bude něco jiného. Bude, ale dominantní bude plyn, pak bude biomasa určitě, což je nepochybně velkým trendem. Otázka je, jak dlouho, ale myslíme si, že v těch dalších 10 letech určitě a pravděpodobně ještě třeba odpady a tak dále, spalování odpadu. Další silná oblast je samozřejmě přechod na obnovitelné zdroje obecně. Pan Beneš tady celá pěkně prezentoval tu naší pozici v rámci V4 i v rámci našich ambicí a hlavně cílů a závazků vůči Evropě, čili jdeme z nějakých 15 současných procent podílu na obnovitelných zdrojích na 22% do roku 2030. I to je extrémně náročné, drahé
A je pravdou, že v tom vytápění jdeme a dokonce musíme jít rychleji, zatímco v té elektřině jdeme o něco pomaleji, nicméně i tak nás to bude stát prostě desítky a desítky miliard korun a konečně to, že už dnes nás to stojí řádově skoro 50 miliard korun ročně, je jasná zpráva. A teď tím ale, já to neříkám ani politicky, ale musím připomenout to, že těch 50 miliard nás to stojí díky tomu hazardu, který jsme tady zahráli v roce 2009, 2010 a velmi nešťastně jsme podpořili zejména fotovoltaiku a díky tomu nás to dneska stojí tyto zdroje. Bohužel to negativně dopadá tím pádem i na ty nové investory, ale ty my nemůžeme vyeliminovat, naopak my je podpoříme, ale bude to podpora investičního charakteru, rozhodně nelze počítat nějakou zásadní podporu provozního charakteru. Zatímco v tom teplárenství, kdy budeme přecházet na plyn, biomasu a tak dále, tak tam počítáme jak s investiční, tak provozní podporou. A máme na to relativně hodně zdrojů. No a pak nám už nezbývá nic jiného než jádro, protože pokud to chceme vyskládat, jakožto ani bych neřekl bezemisní energetiku, ale nízkoemisní energetiku, protože samozřejmě plyn není bezemisní, tak jádro je oblast, která nás nemine. Opět je to bez jakékoliv diskuze, protože bychom to v podstatě nebyli schopni uhrát tak, abychom byli energeticky soběstační. Pokud bychom nebudovali jádro, nebo dokonce bychom ho měli utlumovat, tak bychom se stali energeticky nesoběstačnou zemí, nezbylo by nám než nakupovat a musíme si to vždycky doříct, odkud bychom nakupovali, protože po roce 2030 víceméně dominantním exportérem, anebo možná dokonce jedním z mála exportérů, očekává se, že budou tak 3, bude kdo? No bude Francie, protože má více jak 50 reaktorů. Ale já myslím, že na jádře je shoda odborná, je shoda i, řekl bych, politická a co je důležité, je shoda i v rámci obyvatel, takže lidé u nás berou jádro jako klíčový zdroj. No a jádro nebude dříve rozhodně jak v roce 2036, to je náš cíl, naše ambice. V tom jádru jsme za poslední rok a půl udělali tolik práce, které se tady neudělalo za posledních mnoho let. Máme hotovou smlouvu s ČEZem, máme hotový finanční model, investiční model, máme hotový dodavatelský model. Trošku mě mrzí, že se nezvládl zákon do konce roku, ale ten je připraven se vším všude, ale prostě sněmovna, nebo respektive sněmovna, zejména Piráti, ho obstruují, cíleně ho obstruují, trošku vydírají, takže bude schválen o něco později. Předpokládáme, že teď ve třetím čtení v tomto týdnu by mohl projít, pak nás čeká Senát, uvidíme, jestli se to vrátí zpátky, ale radši jsme posunuli jeho účinnost nikoli k 1.1., ale k 1.3., ale to v tom 20letém horizontu budování jádra nehraje prakticky žádnou roli. Je to spíše určitý signál a řekněme i nějaký trend, prostě, který se Piráti snaží dneska prosazovat a osobně si myslím, že jejich cílem je to jádro postupně utlumit. Ale to je jenom nějaký můj pocit. V každém případě teď jsme v situaci, kdy současně diskutujeme tender, to znamená zadávací dokumentaci a to je to, čím jsme vlastně začínali, vlastně tu vaši výzvu, kdy nejdříve to musíme prodiskutovat na té politické úrovni, protože tender je připraven, v zásadě jediná věc, která se tam v tuto chvíli musí dohrát, doplnit, jsou bezpečnostní zájmy státu. Máme tady několik variant, jakým způsobem můžeme postupovat, ale samozřejmě my jsme v situaci, kdy musíme to jádro budovat s ohledem na to, aby jsme za prvého 2036 postavili, za B, aby to bylo technologicky možné, to znamená, nejsou to úplně všechny typy všech možných reaktorů, budujeme prostě 1200 MW, za další, aby to pro nás bylo ekonomicky únosné, což znamená to, že to bude za, řekněme, rozumné ceny investiční a bude to za rozumných úrokových sazeb, které poskytne stát společnosti ČEZ a ty musí být notifikovány Evropou, či není to o tom, co chceme, ale do značné míry taky kam nás pustí. No a aby jsme tohleto zvládli ekonomicky, no tak pochopitelně je to o tom, že potřebujeme nějaký kompetitivní tender. To znamená, pokud ukážeme na 1, 2, možná 3 země a udělají nám tam prostě nějaké konzorcium, tak v tu chvíli se taky může stát, že budeme de facto jednat pouze s jedním, možná se 2, což samozřejmě může znamenat to, že ta cena bude vyšší. Když ta cena bude vyšší, logicky bude vyšší výkupní cena energie a bylo by to už takové, že by se nám to nevyplatilo, protože zatím dneska to tlačíme k tomu, že výkupní cena energie bude velmi výhodná
A ať už se cena elektrické energie bude vyvíjet tak či onak, tak na to v zásadě náš zákazník, spotřebitel nedoplatí, což je nesmírně důležitá zpráva. Proto chceme kompetitivní tendr, ale samozřejmě diskutujeme o tom, jak ho nakonec ještě nastrojit. A to je to poslední, co jsem chtěl říct, protože pochopitelně musí být splněny bez zbytku bezpečnostní požadavky státu. Takže vlastně balancujeme na tom, abychom ten tendr z těchto úhlů pohledu byli schopni dát rychle dohromady, ale paralelně, jak už zde padlo, jede proces notifikace, jede v proces zadávací dokumentace, čili tendru a samozřejmě ten legislativní, kdy už věřím, že dohrajeme ten zákon a bude přijat. Vicepremiér Karel Havlíček, ministr průmyslu a obchodu také, který má všechno tohle na starosti, nelehký úkol. A předávala jsem vám zbytečně, krásně jste to zvládl všechno doplnit, děkuju. Ano, míříme k Janu Juchelkovi, předsedovi představenstva, generálnímu řediteli Komerční banky. Ono už tady o tom byla řeč, role finančního sektoru je velmi důležitá, banky zelenají a jak se staví k jádru a vůbec k financování bezemisní. Nejen energetiky, ale ekonomiky. Děkuji za slovo. Já navážu na své dva předřečníky a hlavně na poslední věty pana generálního ředitele Beneše, který vzpomněl roli finančního sektoru právě v období přechodu z emisní nebo z uhelné na bezemisní. Už to jede. Na bezemisní energetiku. I pan vicepremiér Havlíček hovořil hodně o cestě ze současného stavu do nějakého cílového stavu, takže byť cesta zde není cíl, abych parafrázoval toto pořekadlo, tak je velmi důležitá. A banky v souladu s tím, co se děje na mezinárodní scéně, a dovolte mi, abych začal jako hodně ze široka, tady se bavíme o nějakých 17 principech a cílech udržitelného rozvoje definovaných na půdě OSN, ze kterého se, a mimochodem ty cíle se týkají mimo energetického sektoru také například demografického vývoje na planetě, týká se ochrany krajiny, týká se dostupnosti potravin a tak dále. To znamená, snaží se jako řešit globální problémy dneška, tak současně se staví nějakým způsobem i k ochraně přírody a z toho se odvíjejícího přechodu na bezemisní energetiku. Banky v roce 2019 podepsaly takový commitment, takovou chartu odpovědného bankovnictví, ve kterém si stanovili určité principy chování a principy přístupu vlastně k financování té tranzitivní periody mezi současným stavem a tím cílovým. Současně regulátoři, kteří vlastně na celém světě určují pravidla, určují tón pro banky a pro další účastníky trhu finančního servisu, se spojili na všech kontinentech, dali hlavy dohromady a říkají, musíme vymyslet taková pravidla, která na straně jedné tuto cestu podpoří a na straně druhé bankám vytvoří prostředí, ve kterém se nevystaví nějakému masivnímu nečekanému riziku. Bankovnictví na konci dne je o řízení rizik a tato cesta svá rizika samozřejmě vytváří a tváří některá rizika nová. Na půdě Evropské centrální banky a Evropské komise se pracuje na taxonomii vlastně definic jednotlivých rizik, definic jednotlivých produktů a vytváří nějaký legislativní rámec, ke kterému dnes banky přistupují, jak jsem před chvilinkou řekl, na základě dobrovolnosti a které jednoho dne se přemění vlastně na předpisy a na nějaká pravidla, které bude nutno dodržovat. Co nám říká, co nám ta nová pravidla říkají? Říkají nám, že změna klimatu představuje jak fyzická rizika pro samotné podnikání bank, tak pro podnikání jejich klientů. Tato klimatická rizika pro banky a pro jejich risk managementy vyžadují vlastně strategický přístup. Banky musí podniknout kroky k řádnému řízení svých expozic v jednotlivých postižených sektorech. A
k tomu si musí vytvořit vlastně novou strukturu nebo dodatečnou strukturu řízení rizik. Ono to zní relativně sofistikovaně, ale je to důležité říct. Banky tady nejsou tím, kdo něco diktuje, banky tady nejsou tím, co určuje, co se bude dít. Banky doprovázejí své klienty na té cestě od současného stavu k bezemisní energetice. A aby toho nebylo málo, tak tam, kde vlastně Evropa našla společnou řeč relativně rychle, jako v reakci na současnou covidovou krizi, a tady já říkám, že ta krize způsobená koronavirem COVID-19 nevytvořila nová rizika, ale jenom akceleruje některé kroky, tak říká, vytvoříme společný Recovery and Resilience Fund, to znamená fond pro obnovu Evropy, společně všechny členské státy se zadlužíme a použijeme ty peníze na obnovu postižených ekonomik. 30% z této částka, ta částka je masivní, ta se pohybuje na úrovni 700 miliard eur. 30% této částky má být alokováno pro podporu udržitelnosti. Vedle toho vzniká EU Next Gen Fond, který obsahuje 1800 miliard eur, z čehož by Česká republika mohla čerpat až 182 miliardy českých korun pro právě podporu Národního plánu obnovy, o kterém tady byla řeč. A ještě dál tady vzniká tzv. Just Transition Fund, 40 miliard eur, ze kterého Česká republika může získat až 90 miliard korun, která mluví přímo o dekarbonizaci české ekonomiky. To znamená, jsou tady vytvořeny relativně silné incentivy, silná motivace k tomu, aby všechny ty body, o kterých se dotkli mý předřečníci, vlastně dostali i nějaký smysl finančně ekonomický. Některé studie ukazují, že celý ten přechod vlastně a investice nutné do zdrojů obnovitelné energie se na globální úrovni počítají prostě v desítkách miliard dolarů. Jenom chci nějak jako zarámovat vlastně tu diskusi, o čem se bavíme. Je to o velmi vysokých číslech a relativně velmi jako nových nebo nově se ukazujících rizicích, které jsou s tím spojené i například pro bankovnictví. Mise naší banky je, abychom společně s klienty tvořili lepší a udržitelnou budoucnost. Takhle my se definujeme, chceme jim stát po boku a chceme jim stát po boku tím, co umíme podle nás nejlíp, co patří k našemu podnikání, a to jsou inovativní finanční řešení, do kterých ten prvek odpovědného podnikání vstupuje čím dál silněji. Co to znamená v realitě? V realitě to znamená, že v souvislosti se všemi těmi makrotrendy, o kterých tady byla řeč, přistupujeme s naší bilancí k financování české ekonomiky a pomáháme vlastně, nebo jsme připraveni pomáhat k tomu, aby firma ČEZ a další důležití hráči, ale taky menší hráči měli lepší přechod, aby měli dostatek finančních prostředků k tomu, aby ten přechod k bezemisní ekonomice proběhl klidně a řádně. Co to znamená v realitě? V realitě to například znamená to, že financujeme na úrovni municipalit, na úrovni krajů modernizace například výroby tepla, kdy téměř všechna současné zdroje odcházejí od uhlí spalujících zařízení k plynu nebo k biomase. A plyn si myslím, že stojí za zmínku dneska, protože zrovna tohle je médium, které má hrát tu roli přechodu mezi uhlím a plně obnovitelnými zdroji výroby energie. Taky to mimochodem znamená, že například, když nějaké město nebo kraj vytváří výběr nebo vyhlašuje soutěž na stavbu například nové nemocnice, tak naši odborníci mu říkají, zamyslete se nad tím, jestli například se stavbou nové nemocnice nestojí za to zamyslet se nad dalšími aspekty fungování té nemocnice. A to je energetika, to je
vzdělávání spojené a rekvalifikace spojená s touto investicí a například moderní formy diagnostikování pacientů. Ta komplexnost nebo ten vícevrstevný pohled na věc může znamenat, že váš projekt získává nějaké body navíc právě ve světle toho, jak se posuzuje vliv a odpovědnost budoucího fungování té nemocnice pro váš kraj, pro Českou republiku a tak dále. Dalším posledním bodem mé prezentace je, že my jako Komerční banka jsme začali dělat na velmi konkrétních opatřeních, která nám mají pomoci být jako řádně připraveni na tuto periodu. My jsme se zavázali na úrovni Société Générale Group, že do roku 2023 budeme mít až 120 miliard eura investovaných do projektů obnovitelné energie a Société Générale Group je dneska číslo 1 na světě mezi bankami, které financují projekty stavby a provozování zdrojů obnovitelné energie. Současně říkáme, že společně s energetickými společnostmi jsme připraveni podporovat finančně a půjčovat peníze na projekty, které budou podporovat takzvanou decentralizovanou energetiku. Což znamená v praxi to, že na střechách rodinných domů, na střechách nějakých jako podnikatelských budov budou samostatné solární panely, vybavený baterií a nějakým dobíjecím zařízením. To všechno jako ruku v ruce s energetickou firmou umíme podpořit. O výměně kotlů jsem mluvil, není to jenom energetika, je to taky oblast dopravy, kde podporujeme prostě zavádění městské dopravy na plyn, případně na elektřinu v budoucnosti a tak dále. Komerčka má dostatek expertů, najímáme inženýry, taháme se o talenty tady s energetickými společnostmi k tomu, aby nám pomohli definovat právě rizika spojená s touto periodou. A samotná naše firma se zavázala, že do roku 2006 bude uhlíkově neutrální. Tady bych se zastavil a předal slovo dalšímu řečníkovi a těším se na otázky. Já děkuji Janu Juchelkovi, šéfovi Komerční banky, za to představení pohledu bank, které to všechno mají financovat. Pozorně všechno poslouchal Daniel Svoboda, managing partner McKinsey Praha, který si zapisoval poznámky hlavně při vystoupení vicepremiéra Havlíčka, který zdůrazňoval soběstačnost v energetice. A to možná právě proto, že McKinsey vydala v listopadu studii, která mluví o tom, že Česko může zvládnout bez problémů onen cíl do roku 2030 i onen cíl 2050. Jen do roku 2030 to ale může být na 0,5 bilionu a do roku 2050 na 4,5 bilionu, ale můžou to být efektivně využité peníze, ale třeba i za pomoci toho, že se Česko stane z exportéra energie importérem. Ale to už je na vás, pane Svobodo. Jak to je? Tak já si moc cením toho, že mám šanci mluvit přímo po panu Juchelkovi a že tady sedím vedle pana Havlíčka, protože já si myslím, že, a to, o čem mi budu hovořit, že ty inovace, které budeme na té cestě k dekarbonizaci potřebovat, ty budou hodně o inovací finančních technologií a inovací politických technologií. Já si myslím, že ty inovace technologické, ty podle mě pan Beneš a energetika do velké míry už v tento moment má zvládnuté. Já budu hovořit o celistvějším pohledu napříč odvětvími a skutečně my jsme spočítali, kolik by to stálo. A jestli na to budeme muset doplácet, jestli to budeme muset dotovat, anebo jestli dokonce na to můžeme vydělat. Já bych se možná začal tak. Tohle je Heathrow. Na začátku letošního roku anglický soud rozhodl o tom, že budování třetí runwaye na Heathrow je nezákonné. A je to proto, že to není v souladu s podpisem Pařížské klimatické dohody. A je to první velké soudní rozhodnutí tohoto druhu, které je odvozené z Pařížské klimatické dohody. A já ten příklad uvádím na začátku, že ta nová realita pro biznis tady je. A já myslím, že ten tón té diskuze o neutralitě by měl být spíše o tom, jak,
než o tom, jestli a proč. A já možná ještě v krátkosti navážu jedním příkladem na pana Juchelku. V roce 1936 byla v Americe založena agentura Fannie Mae, která v podstatě přišla s něčím, čemu já bych řekl stroj času, hypotéka, která v podstatě je obrovská inovace, která umožnila změnu života pro miliony lidí. A bylo to v podstatě Fannie Mae, bylo dítě nebo byl produkt velké krize a stimulu k nastartování ekonomiky. A já to tady uvádím, protože se k tomu vrátím a navážu na panu Juchelku v tom, že já si myslím, že my na naší cestě k dekarbonizaci budeme muset najít svoji vlastní Fannie Mae. A to já to myslím metaforicky, ne, že potřebujeme novou instituci. Těch asi máme dost, ale potřebujeme finanční inovace. A já myslím, že ta dekarbonizace je hodně o tom. Nicméně já teďko budu hovořit trochu o číslech. Když mě bude výborně. Tak. Já jenom udělám velmi krátkou rekapitulaci toho, čím se zabývala naše studie. Já myslím, že tyto čísla asi všichni známe. Já jenom možná zrekapituluji, od čeho je těch minus 55% a od čeho je ta uhlíková neutralita. V podstatě od začátku minulého století vzrostla teplota zhruba o 1,2 stupně Celsia. A je vědecký konsenzus, že pokud do konce tohohle století nespomalíme ten nárůst tak, aby jsme se vešli do 1,5 Celsia, tak nás čekají další obrovské klimatické problémy. A teďko těch minus 50% je velmi radikální. A je radikální, protože jenom do roku 1990 jsme globálně vyprodukovali 1000 gigatun CO2. A na dalších 1000 gigatun jsme jako země potřebovali jenom dalších 30 let. A v podstatě teď jsme si nastavili jako země a potom jako Evropa svůj nový budget, svůj nový rozpočet na to, kolik můžeme dál vyprodukovat. A to je 570 gigatun do toho roku 2050. A od toho je odvozeno to, že za 10 let máme jako Evropská unie ambici snížit emise o minus 55 a pak dosáhnout té neutralitě. Takže to je ten budget, vůči kterému my jsme to počítali. A teďko ta naše studie, je to nezávislá studie, my jsme ji udělali jako pro bono, je to jako náš příspěvek do právě takovéto diskuze. A co my jsme udělali, že my jsme pro zhruba 500 technologií spočítali capexy, to, kolik to bude stát, potom dopady na OPEXy, ať už úspory nebo naopak navýšení a emise. A v podstatě jsme dělali ten předpoklad, že výkonnost ekonomiky a výstup ekonomiky a konec konců i chování lidí zůstane stejné. Spočítali jsme nákladově optimální cestu, tak, aby naplnila ty evropské cíle dekarbonizace se zohledněním těch zdrojů, které máme, a to, jak rychle ty technologie můžeme nasazovat. A já chci zdůraznit, že ten pohled, který já budu teď komunikovat, to je jedna z cest, o které my si myslíme, že je pro společnost nákladově neefektivní. Je plno jiných cest. A v momentu, kdy se začneme bavit o tom, jestli je v pořádku, že budeme občas čistý dovozce elektřiny nebo ne, tak právě můžeme dělat úplně jiná rozhodnutí, než které budou optimalizovat náklady. Tohle je jenom krátký obrázek, na který já za chvilku rozkliknu a budu o něm hovořit do detailu. Ty barvy jsou jednotlivé sektory a to je to, jak ten scénář by byl v čase namixován mezi těmi sektory. Já nejdříve udělám rozklik na 2030 a pak půjdu na 2050. Ale ještě předtím, než to udělám, já bych chtěl dát do kontextu ty astronomická čísla. My se dneska bavíme o České republice, ale my jsme před několika dní jako McKinsey vydali report na celou Evropskou unii, kde jsme si dali práci s tím, že jsme spočítali, kolik to bude Evropu stát. A to číslo je astronomické, ale já ho dám do kontextu. A to číslo je, že do roku 2050, aby jsme dekarbonizovali, tak na to jako Evropa utratíme 28 trilionů euro, což je 800 miliard za rok. To je obrovské číslo. Nicméně kontext. Zhruba 70% toho capexu je capex, který se bude dít do tradičních technologií, i kdyby tady nebyla dekarbonizace. Takže ten inkrement je asi jenom třetina. A ten inkrement je zhruba 180 miliard za rok.
A Evropská unie za jeden rok proinvestovala v roce 2018 2,7 trilionu. To znamená, že ten inkrement, který jako Evropa potřebujeme vydat, je zhruba 7% všech investic, které děláme doteďka. To je jeden kontextuální bod. A ten druhý, který je ještě mnohem důležitější, a to je ta komplikovaná křivka, na které vidíte, že některé investice budou pozitivní a některé negativní. My si myslíme, že do roku 2050 tak té neutrality můžeme dosáhnout nákladově neutrálně. To znamená, že bude řada investičních projektů, které OPEXy sníží a které se vyplatí a které by vlastník dělal tak jako tak. A pak tam samozřejmě budou ty, které se nevyplatí. A proto já budu potom ještě krátce bavit o těch finančních inovacích, protože ten příběh dekarbonizace je podle nás o tom, jak se popereme s tím, že tady máme obrovský projekt, který se vyplatí udělat, ale někomu se to vyplatí a někomu se to nevyplatí. Mimochodem to, co jsme ještě spočítali, je, že my si myslíme, že během těchto několik dekád celý projekt dekarbonizace vytvoří zhruba 11 milionů pracovních míst v Evropě. Samozřejmě budou sektory jako uhlí a jiné, kde naopak ty místa ubydou. Nicméně ten čistý přírůstek si myslíme, že je zhruba kolem 5 milionů. A je otázka i na nás, jako na Čechy, jak moc na tom chceme participovat. Zpátky do Čech. Scénář 2030. Tam jsou dvě jednoduché zprávy. Jedna je, že 75% té dekarbonizační cesty 2030 se stane z uhlí. Ať už z menší těžby, nebo s tím, že ho budeme méně spalovat. Ten zbytek, ta čtvrtina, je rozprostřená mezi další 3 sektory, jako je doprava, průmysl, budovy. A tam já bych jenom řekl, že ačkoliv si teď můžeme říct, že ta naše dekarbonizační cesta se stane jenom uhlí a v podstatě máme čas řešit ty jiné sektory, tak to není pravda. Protože ty jiné sektory, já bych je přirovnal k tankeru. Doprava, průmysl je tanker. A tankerem myslím to, že průměrný věk auta nebo životnost auta v Čechách je 14 let. To znamená, jestli nezačneme každou novou investiční příležitost, i tak, jak říkal pan Juchelka, zvažovat jako příležitost dekarbonizovat, tak ten tanker neotočíme a potom ty cíle roku 2050 nesplníme. A teď k těm již zmíněným 500 miliardám. Opět obrovské číslo, nicméně já ho dám trochu do kontextu. 500 miliard jsou inkrementální náklady, které potřebujeme vydat, aby jsme splnili ambice 2030. Za prvé, je to 1% HDP. Za druhé, většina těchto 500 miliard má pozitivní návratnost. My si myslíme, že to je kolem zhruba 3/4. A za třetí, o tom mluvil pan Juchelka i pan Beneš, jsou tu nyní fondy, jsou tu nyní příležitosti, které můžeme využívat. Ty prostředky NPO mohou dosahovat pro Českou republiku až 182 miliard a třetina z nich by měla jít na udržitelnost. Takže to je scénář 2030 a teďko něco asi, kam je těžko dohlédnout, ale čeká nás to, anebo to čeká naše děti. 2050, tam je to sdělení jednoduché. Každé jedno odvětví, jestli máme té neutrality dosáhnout, se bude muset radikálně transformovat. Průmysl bude muset být plně elektrifikován, přejít na biopaliva či alternativní paliva, jako je zelený vodík, už se nebude používat uhlí a tak dále. A je to hudba budoucnosti, ale musíme si toho být vědomí již teďko. Investice zde 4 biliony, to je zase obrovské číslo. Nicméně stále mějme na paměti to, že dohromady a dokupy ten investiční projekt by měl být neutrálně. Já vím, aby jsme nechali teď hodně času nebo více času na diskuzi, tak já jsem tady měl připraven ještě pár rozkliků na sektory. Já je udělám velmi rychle, protože myslím, že už jsme se jich dotkli. Myslím, že se budeme bavit o mixu elektřiny, o tom už jsme se bavili. Já myslím, že většina těch hlavních bodů a sdělení zde zazněla. Doprava. Já bych si dovolil přece jenom říct, pohovořit velmi v krátkosti o dopravě z toho důvodu, že doprava je příklad toho, jestli přistoupíme k dekarbonizaci jako příležitosti se připravit na budoucnost.
Doprava je miláček našeho průmyslu, který dělá úžasné věci a má skvělou výkonnost. Ale nastavme si ještě jednou to zrcadlo vůči tomu, kam se chceme dostat. Produktivita na zaměstnance v dopravě je v Německu a v jiných zemích 3x vyšší. A my budeme muset hledat způsob, jak se buď to dostihneme, anebo jak v podstatě uděláme z našeho automobilového průmyslu skanzen, což je mimochodem riziko, o kterém řada lidí z automobilového průmyslu hovoří. Pokud nezačneme mnohem rychleji vytvářet prostředí k tomu, aby jsme adoptovali elektromobilitu. Já zde nebudu hovořit o číslech, možná, že se k ním dostaneme, ale momentálně 0,5% prodaných aut jsou elektromobily. Jestli se chceme dostat na cestu k neutralitě, tak za 10 let to musí být 50%. Průmysl, to je mnohem náročnější story. Já to nyní přeskočím, ale tady nechci malovat nic na růžovo. Tam v průmyslu bude potřeba řada dotací. Nicméně i teď existují technologie, které můžou ty business casey dělat pozitivní. A možná poslední zastávku, kterou bych sem udělal, je kůrovec. Pokud nedostaneme potom kůrovcovou kalamitu, tak nejenom, že naše příroda bude zničená, ale my ty cíle nesplníme. Momentálně lesy kvůli kůrovci jsou větší emitent CO2, než je ocelářství. A velmi podobný, jako je automobilový průmysl. Takže to je možná neintuitivní zpráva, ale je to jeden z největších přispěvatelů té neutrality. A poslední věc, kterou bych řekl, já bych chtěl navázat a ukončit to jednou otázkou, a to je to, co bude ta naše Fannie Mae. Jo? A já si dovolím říct, a omlouvám se ještě za 1 minutu, my kategorizujeme všechny investice, které do té dekarbonizace půjdou do 5 kategorií. Jedny, které mají pozitivní business case a stanou se sami. A pak je 5 dalších, nebo 4 další, kde bude potřeba inovace. Jsou business casey, které jsou pozitivní, ale lidi si je momentálně nedovolí, protože nepočítají svůj život na business case 15 let. Je zateplování budov, kde bude muset investovat majitel, ale nájemník bude mít benefity. Je řada jiných investičních akcí, které možná návratnost dokonce nemají a my musíme najít způsob, jak uděláme finanční inovace a jak uděláme politické inovace, aby jsme ten celkový business case, který by pozitivní měl být, celé společnosti umožnili. Daniel Svoboda, managing partner McKinsey Praha, který sám sem dal otázku a my už tady také sledujeme otázky, které přichází od vás, kteří nás sledujete. Já si myslím, že tady ta otázka zazněla možná opakovaně, týkala se obnovitelných zdrojů. Než se dostanu k tomu, jak je to s tou soběstačností či ochotou uvažovat i v režimu toho, že bychom možná dováželi něco. Ale využiji otázky Milana Smrže, který odkazuje na zkušenosti zejména v zahraničí, kde i studie, i konkrétní příklady ukazují, že města by mohla být závislá jen na obnovitelných zdrojích. A ptá se, proč Česká republika takový scénář nezadala? Proč se nevydává obnovitelnou cestou? To je technicky nerealizovatelné. Musíme to vidět ze 2 úhlů pohledu. První je tedy ty zdroje, které se musí vybudovat, tak k tomu musíme mít nějaké technologické, ale mimo jiné i geografické podmínky. Třeba hodně skloňované Německo, které mimo jiné s tím bude mít poměrně hodně problémů, zejména tak, jak budou ustupovat od jádra a pochopitelně od uhlí, tak jsou hodně závislí na větrných elektrárnách, to my si dovolit nemůžeme, prostě máme úplně jiné geografické podmínky. A postavit to na fotovoltaice, ano, to je jedna z cest. A druhá, nebo další jsou, dejme tomu, biomasa, vodní a tak dále, tak když se díváme na ten podíl, tak ten je relativně malý. Tam úplnou revoluci neuděláme. V té fotovoltaice to částečně jde, ale nejsme schopni to vybudovat tak, že bychom to postavili jenom na obnovitelných zdrojích. To ani technicky to nejde. Druhá věc je ta, že je to taky spojeno s přenosovou soustavou a ta přenosová soustava, která, to ještě jednou musím zopakovat, je v České republice jedna z nejlepších v Evropě,
tak musí být dostatečně stabilní. A obnovitelné zdroje nevytváří stabilitu přenosové soustavy, zjednodušeně řečeno musí tam být za prvé výrazně více instalováno, za další sluníčku nesvítí pořád, to znamená, musí se doplňovat, a abych neřekl doplňovat, musí to být postaveno na vícero pilířích. Čili obnovitelné zdroje je určitě správná cesta, musí se do nich investovat, ale zapomeňme na to, že tady budeme mít 100% obnovitelných zdrojů. Navíc se na to musíme dívat z úhlu pohledu elektřiny, musíme se na to dívat z úhlu pohledu vytápění, případně chlazení, a samozřejmě musíme se na to taky dívat z úhlu pohledu dopravy. Takže je tam vícero aspektů a není to jen otázka té ekonomiky a nalít do toho hodně peněz, ale taky vůbec technologických a geografických možností a pak té přenosové soustavy. S tím souvisí i otázka na Daniela Beneše od Radima Dohnala. ČEZ prostřednictvím ČEZ ESCO dělá hodně projektů s fotovoltaikou na velkých objektech i rodinných domcích. Poslední velkou aktivitou je kryté stání pro více než 300 aut u jaderné elektrárny pokryté fotovoltaikou. Bude stejným způsobem osazovat i své objekty v rámci ČR. Ty plochy jsou obrovské, stejně jako plochy kolem stávajících elektráren, kde už jsou navíc rozvody. Ta otázka směřuje vlastně k tomu, co dělá naše dceřiná společnost ČEZ ESCO. Ta se věnuje samozřejmě decentrální energetice. Odpovím šířeji. Myslím si, že tam všude, kde na našich objektech, a na našich pozemcích, například na výsypkách a na objektech, na elektrárnách, kde všude bude ta možnost, tak určitě budeme všude osazovat tyto řešení, ať už fotovoltaika v kombinaci s baterkou, to všechno podle mě na všech těch našich zařízeních uděláme, ale myslím si, co je podstatné, budeme to chtít dělat i všude jinde, protože chceme prostě část svého biznisu do budoucna stavět na decentrální energetice. Ono to částečně i reaguje i na to, co byla otázka přede mnou na pana vicepremiéra. My se věnujeme prostě obcím, municipalitám. Je pravda, že jejich zbožné přání některých lidí je mít absolutně soběstačné obce založené jenom na OZE. Ono to strašně hezky zní. My proto uděláme maximum, abychom jim ten podíl, který je možný, abychom jim poskytli my, takže to je jako část našeho biznisu rovněž, ale v globálních číslech je to tak, jak říkal pan vicepremiér, vždycky to je kombinace toho stabilního centrálního řešení a toho decentrálního řešení. Já jenom si tady dovolím citovat Dana Drábová, předsedkyni Státního úřadu pro jadernou bezpečnost, která je také zastánkyní nového bloku, ale zároveň prohlásila, že svět se nezboří, když nebude. Jak to vidí ČEZ? Tak to je velmi filozoficko až ideologická úvaha, jestli se zboří nebo nezboří. Takhle fatalisticky postaveno se svět nezboří, ale myslím si, že by bylo chybné rozhodnutí prostě ten blok nepostavit. Myslím si, že to je odpovědnost vůči další generaci, aby v roce 36 prostě jsme ten blok měli, abychom měli tu dodávku elektřiny. Já to trochu navádím na to soběstačnost versus nesoběstačnost. Já tomu rozumím. Já jsem zastánce toho, že Česká republika má být soběstačná, nemá mít svoji bilanci postavenou na tom, že někdo bude ochoten nám tu elektřinu dodat. V tom globálním světě, když je všechno fajn a když nejsou žádný globálnější konflikty, nemyslím jenom vojenský, ale prostě, že spolu státy úplně nekamarádí, si přes ty hranice přelívají to zboží, včetně elektřiny, všecko moc hezky. Funguje to. V momentě, kdy přijde první nějaká větší krize nebo nějaká jako nepohoda mezi těma státama, tak už to tak jako jednoduše nefunguje. To jsme zažili teď i s rouškama. Přesně tak, proto já jsem zastánce toho, že odpovědný politik, který je lídrem toho svého národa, by měl hlídat to, že ta země je soběstačná. A měl by to hlídat i pro ty budoucí politiky a pro to, aby ta země byla soběstačná, nebyla vydíratelná někým v budoucnu. Takže já z pohledu budoucnosti si myslím, že je správně, aby jsme ten blok postavili, abychom to neposouvali, protože upřímně řečeno, když je dneska někomu 50 let, tak si může myslet, že to, co bude za 20-30 let, se ho až tak moc netýká. Ale v momentě, kdy mám 12letého syna, tak já bych byl rád, aby za mnou chodil do domova důchodců na návštěvu a děkoval mi za to, že jsem tehda byl součást toho správného rozhodnutí. Ne naopak, že když už za mnou nepřijde nebo přijde, tak mi to ještě vyčte, že se svět sice nezbořil, ale nemáme tu elektřinu. Navíc stále musíme vycházet z toho, bavíme se o bezemisní nebo nízkoemisní energetice. No a to jádro je nízkoemisní nebo je v zásadě bezemisní. A vždycky musíme říct to za B.
Když nebude, co tedy bude? To znamená, ano, bude to tím pádem zásadní závislost na plynu, musíme se podívat, odkud se ten plyn bude brát a podívat se prostě, do jaké míry to třeba je i ohrožení bezpečnostních zájmů, nebo není ohrožení bezpečnostních zájmů. To je jedna věc. A druhá věc je, kdo by nám vůbec třeba tu elektrickou energii dodával a za kolik by nám ji dodával. Není možný nevidět to, že posiluje Francie. Velmi zásadním způsobem posiluje Francie v celé Evropě. A proč posiluje? Zejména díky energetické soběstačnosti a díky tomu, že má, ať se nám to líbí nebo ne, prostě víc jak 50 jaderných bloků a chce další stavět. A já jsem hrozně rád, že ta diskuze v Evropě se začíná po mnoha letech vyvíjet relativně správným směrem, protože čím dál tím více se začínají uvědomovat evropští politici, i když jsou relativně zelení, tak si uvědomují to, že má-li se docílit prostě ambicí klimatické neutrality, cílu bezemisní energetiky a tak dále, tak to v podstatě bez toho jádra nebude možné, k čemuž třeba dochází dneska i Holandsko, které bylo relativně rezervované, nebavím se o těch 11-12 zemích, které jsou víceméně projaderně orientované. Daniel Svoboda přikyvoval, že to bez jádra nebude možné. I když vezmeme v potaz to, že bychom měli něco dovážet, tak i tam podle vás to jádro nutné? V tom modelu, který my jsme počítali, kdy zase zdůrazňuji, je to cesta k nákladově nejefektivnější dekarbonizaci, tak v tom mixu my jsme počítali to, co už tu padlo. Posílení OZE, samozřejmě, eliminace uhlí, posílení, tak jak říkal pan Juchelka, plynu jako přechodového zdroje a jako zálohy OZE a zachování podílu jádra, což de facto znamená posílení. Jo? A i v tomto scénáři, kdy teda tam dojde k posílení jádra, i v tomto scénáři, v tom našem modelu bychom se jako země museli vyrovnat s tím, že budou období, kdy budeme čistý dovozce elektřiny, což ještě neznamená, ale to je k diskuzi, že nejsme soběstační. My si myslíme, že to, že budeme dovážet elektřinu, například v období, kdy v severozápadě Evropy bude nadprodukce zdrojů OZE, může pro nás ekonomicky... Z finančních, ekonomických důvodů. A zároveň v tom modelu my počítáme s tím, že soběstační být můžeme, že v podstatě ty záložní zdroje, které budeme mít, že i když se vypne OZE, a ještě k tomu, když vypadne krátkodobě ten největší, nejsilnější blok, tak i tak dokážeme být soběstační. Ale to balancování, co ta soběstačnost, s jakou soběstačností komfortní jsme nebo nejsme, tak to skutečně necháme na politicích. Já se vrátím k té dekarbonizaci. Pane Juchelko, vy jste ukazoval čísla, mimo jiné Just Transition Fund, který jen na dekarbonizaci počítá s obrovskou částkou i pro Českou republiku 90 miliard korun. Když se podíváme na plán nového dukovanského bloku 160 miliard, tak je to víc než polovina. Ale počítá se do těchto projektů, budou ty peníze využitelné i na jádro? Já jednou větou pomůžu panu vicepremiérovi Havlíčkovi. A hned se k té otázce dostanu. Včera měl francouzský prezident Macron relativně zásadní projev k nukleární energetice. V evropském kontextu a Českou republiku v něm jmenoval. Tak jenom dovolte mi, abych udělal takový odkaz, neumím tady vysvítit link, ale ať se kdo chce podívá, prostě kde asi je kontextově prostě diskuse o jádru v rámci Evropy. Jo? Protože si myslím, že to si zaslouží ještě takový dovětek toho, co říkal pan vicepremiér Havlíček. Ale teď pojďme k vaší otázce a k otázce, kterou nastolil Dan Svoboda na svém posledním slajdu. Jo? Co je česká Fannie Mae, prostě co je naše cesta, co je to vystoupení z komfortní zóny, opuštění některých našich zvyků a návyků, jak na straně biznesu, tak na straně politiky a kudy vlastně vede cesta ven. A jak budou využity peníze, které jsou teď reálně na dosah ruky, ať už z lokálního, anebo z evropských fondů. Protože já beru evropské fondy, že jsou částečně naše fondy. To není tak, že někdo z jiné planety sem posílá prostředky. A musím říct, že to, co si myslím, o čem jsem hluboce přesvědčen, zvláště po několika měsíční práci třeba v Národní ekonomické radě vlády, je, že musíme správně nastavit spolupráci veřejného a privátního sektoru. Celá ta
jako opustit některé stereotypy, jak přemýšlíme o tom, jak se například investují peníze do infrastrukturních projektů a najít cesty nové, protože máme-li mít ten správný vliv, protože máme, jako celá ta snaha má být taková, že zadavatelé, to znamená ti, co vytvářejí poptávku po nějakých řešeních, změní vlastně svůj mindset, svoje přemýšlení o tom, jak tu zakázku mají zadat a například do svého rozhodování nastrčí ten element dlouhodobé udržitelnosti, má být postavený na partnerství veřejného a soukromého sektoru a má být založený na využití moderních technologií, které jsou znovu jako na dosah ruky a každá z firem, které tady prezentujeme, je používá. Kombinací toho všeho, vhodnou definicí poptávky, vhodnou definicí nabídky, prostě umíme vytvořit novou realitu prostě v investicích do energetiky a do infrastruktury všeho druhu. A já chci jenom říct, že byť energetice vůbec nerozumím, nebo velmi povrchně, tak to, jestli jaderná elektrárna emituje nebo neemituje CO2, je asi všem známo. Ona CO2 neemituje. No, to, možná i taková věc tady musí zaznít. A nicméně ty prostředky, které vlastně se vytváří na půdě Evropské unie, mají jeden jako element, který je jim vlastní. Ukažte nám, jak reformujete, transformujete své lokální ekonomiky a na základě toho budete honorováni. Na základě toho vlastně budou ty prostředky k dispozici. A jedna z věcí, protože Fannie Mae na konci dne byla vlastně instituce zřízená státem, to, co my jako ruku v ruce v diskusi s panem vicepremiérem Havlíčkem, s paní vicepremiérkou Schillerovou na půdě NERVu diskutujeme například maximální zefektivnění operací s lokálními i mezinárodními veřejnými fondy prostřednictvím tzv. Národní rozvojové banky. A to já si myslím jako nejkratší cesta na nahrávku pana Dana Svobody je, podle mě je to Národní rozvojová banka, která hraje masivně jinou roli než těch rozatomizovaných 16 až 20 lokálních organizací, které manažují peníze z Evropy a z lokálních zdrojů, které podporují střední a malé podnikání, které podporují tranzici od fosilního k bezemisnímu a které investují a kapitálově pomáhají rozvoji vlastně inovací jak ve veřejném, tak v soukromém sektoru. My tady něco podobného máme, ČMZRB? Si říkám, jestli se to tam nebude přesouvat, ale vrátíme se k dotazům, které jsme ještě nezodpověděli. David Poláček, několik dotazů. Jeden se týkal toho, jak to skutečně je s tím jízdním řádem odstupu od uhlí, protože skutečně mediálně známý je ten termín 2038. Dan Beneš, součástí uhelné komise, tak by možná nás mohl nechat pak nahlédnout trošku i do zákulisí, ale pane vicepremiére, vy určitě ten jízdní řád představíte podrobněji. Ano, pan Poláček se vlastně ptal. Za prvé, já jsem tam před chvílí viděl tu otázku. Jestli, když tedy v tom usnesení není ten jízdní řád, o kterém jsem mluvil, jak to tedy bude vypadat, tuším, že tam bylo mezi roky 25 až 30. Tak zaprvé ten jízdní řád, ten je samozřejmě základní součástí výsledků té uhelné komise. My jsme pracovali celkem 42 variantami, tuším asi ve 4 nebo 5 scénářích, takže to byly jako opravdu zevrubné analýzy. Když dneska někdo říká, že se nepracovalo s analýzami, to je čirý nesmysl, prostě čistě jako účelová argumentace, kterou samozřejmě měly některé zájmové skupiny, aby se pokud možno nehlasovalo a pokud možno to oddálilo na další a další měsíce a furt se to valilo před námi a hlavně by byl prostor pro marketing, tak jsme vybrali variantu rok 38, přičemž v roce 2025, pokud se nepletu, je to ještě 6 000 MW a v roce 2030 už je to 3 000 necelé, to znamená, je to o polovičku. A to je nesmírně podstatné. A děkuji za tu otázku, protože to je daleko důležitější a vždycky jsme to říkali. Někdo tomu říká útlumová křivka, že tam nebyla, no tak na tomhle je ta útlumová křivka úplně jasná. Ale je to v podstatě energetický mix v jednotlivých letech, který bude prostě
korespondovat s našimi možnostmi ekonomickými, technologickými a pochopitelně i našimi ambicemi a cílemi v rámci Evropy. Takže ten jízdní řád je daleko důležitější a ta někdy trošku vyhrocená diskuze 38 a 33 a tak dále není v tuto chvíli vůbec podstatná. Podstatnější daleko víc je to, jak to bude ubývat v těch jednotlivých letech a kdo chce, tak se na to podívá. Myslím si, že je to celá zřejmé. Mimo jiné ten 38 je stejně jako v Německu, kdy zase jenom to dokresluje to, že i Německo je silně závislé na uhlí, podobně jako my. Je tady několik dotazů, které se týkají analýzy jak té od McKinsey, tak například Radim Dohnal ještě zmiňuje, že údajně existuje expertíza od pana Míla, kde je predikce ceny elektřiny až za období plánovaného spuštění jaderné elektrárny Dukovany 2, tedy po roce 2036 nebo realisticky 2040. Mohli byste tuto expertní predikci expertízu predikci ukázat veřejnosti, nebo existuje vůbec, jak těžké je, jaké máte odhady cen po roce 2036-2040, protože to je v dnešní době podle mě naprosto nadlidský úkon a výkon to nějak odhadnout a predikovat. Hele, osobně si myslím, že neexistuje žádná konkrétní expertíza pana vládního zmocněnce, nebo nevím o ní. Vím, že on ve svých prezentacích se často odkazoval na predikce Čepsky a tuším ještě nějaký predikce, myslím EY, nejsem si jistý, jestli to bylo, a tam se všude hovořilo o ceně elektřiny lehce nad 90 € za megawatt hodinu. A on to přebíral tyhle expertizy do svých prezentací, pokud se nepletu. Je to tak a právě vlastně na tom je postavená celá ta logika vlastně výkupu elektřiny v rámci toho 5. dukovanského bloku. Podotýkám, to je jenom 10% celkové výroby elektřiny, čili nemůžeme to vztáhnout na cenu elektrické energie v České republice. Navíc musíme pracovat s regulovanou, neregulovanou složkou, ceny na burze a tak dále, ale ta podstata je právě v tom, že my se snažíme zafixovat dneska tu cenu s ohledem na cenu investice a cenu peněz na nějakých 50 až 60 eurech a v momentě, kdyby logicky ta cena po roce 36 byla vyšší, no tak v tu chvíli vlastně na tom vyděláváme. Je otázka, co ten stát s tím udělá, jestli to promítne třeba do té regulované složky. A nebo kdyby tady byly nižší, což zatím ty predikce k tomu nesměřují, ale připustme, že teoretická varianta je, tak ten rozdíl mezi těmi, dejme tomu 60 eury až, já nevím, třeba 40 nebo 30 eury, což je 20, třeba 30 euro, tak je stále desetinový ve smyslu toho, kolik dneska doplácíme za obnovitelné zdroje. To znamená, pro běžného smrtelníka, spotřebitele je to po roce 2036 pod rozlišovací schopnost, protože se bavíme v tom horším případě, v tom horším, který myslíme, že nastane, že by ho to stálo 10 korun měsíčně. A je tady také dotaz, jestli souhlasíte s čísly a závěry, které prezentoval pan Svoboda. Pokud ne, proč? A ráda bych slyšela na to odpověď i dalších pánů. Tak... To je asi na mě. No, začínáte na vás. Ano, já nemám zaprvé společnost, kterou reprezentuje pan Svoboda, patří mezi nejgramotnější v této oblasti a my s nimi velmi intenzivně spolupracujeme. Participuje se i na plánu obnovy České republiky, vůbec na výpočtu dopadu dekarbonizace. Já musím říct, že s těmi čísly velmi rádi pracujeme, jsou to dobrá čísla, co je důležité. Vlastně McKinsey je společnost, která je globálního charakteru a my si to krásně porovnáváme vlastně, jak je to v jiných zemích světa. To znamená, já si dobře vzpomínám, tak René Neděla, váš náměstek na ministerstvu průmyslu, někdy před rokem 2 mluvil o 3 bilionech odhadu právě těch dopadů, což je já teď nechci spekulovat nad těma ciframa, já z toho vycházím. Samozřejmě nikdo to dneska nemůže říct úplně 100% zodpovědně, ale že to jde tímhletím směrem a že to je v těch řádech, o tom není nejmenší pochyby. Na nás už je něco jiného dneska, připravovat si s dostatečnou rezervou zdroje na to, abychom to byli schopni odfinancovat, to znamená podpořit, ať na té investiční nebo provozní úrovni. A teď samozřejmě ještě musíme pracovat s těmi zdroji tak, že některé evropské zdroje jsou využitelné, ale mimo jiné třeba teď velmi náročně diskutujeme s Evropou, aby jsme mohli využít zdroje z takzvaného plánu obnovy, budeme mít 180 miliard korun, právě na převlečení českého plynárenství. A já tedy rovnou říkám, že z toho neustoupíme, protože jako respektujeme požadavky Evropy, ale není možné, aby nám Evropa říkala, tak na jádro vám nedáme, na plyn vám nedáme, a ty obnovitelné zdroje ano, ale my víme, že technicky prostě nejsme schopni takto zvládnout v té výši. To znamená, jak si my tady prostě nemůžeme v zimě sedět v paneláku v kožichu a svítit svíčkou. To znamená, máme-li cestou k bezemisní energetice, jakože chceme jít tou cestou a půjdeme, pak taky potřebujeme od té Evropy určitou podporu. Daniel Beneš přikyvoval. Plyn jako důležitý zdroj na přechodné období i pro ČEZ.
My samozřejmě počítáme i ve svém firemním mixu i s plynem samozřejmě, ale přestože to není bezemisní, tedy musíme je přechodový. Co je dobré vnímat, že samozřejmě ten plyn Česká republika dováží, takže z hlediska energetické bezpečnosti taky není ideální, ale jako přechodové řešení je to asi nutné. Pánové, já moc děkuji za diskuzi, děkuji Janu Juchelkovi, generálnímu řediteli Komerční banky, Danu Benešovi, generálnímu řediteli ČEZu, Děkuji. samozřejmě vicepremiérovi pro ekonomiku, takhle si to zjednoduším, Karlu Havlíčkovi a také Danu Svobodovi, vedoucímu partnerovi, nebo managing partnerovi McKinsey Praha. Díky moc a díky i za dotazy. Nestihli jsme zodpovědět všechny právě ty, které se týkaly toho, že počítáme se zdroji, které nejsou tak úplně bezemisní, jako biomasa nebo plyn, ale to přechodové období tady musí být. A možná je důležité připomenout, že se nebavíme o bezemisní, ale emisně neutrální energetice a ekonomice po roce 2050. To znamená, že pokud my dokážeme něco s těmi emisemi pozitivního udělat, tak je můžeme na druhé straně také vyprodukovat. Ale tak to by byla otázka nebo diskuze na mnoho a mnoho hodin. Každopádně já děkuji Institutu pro veřejnou diskuzi, že toto setkání uspořádal. Děkuji i partnerům skupině UJV a samozřejmě vydavatelství Ekonomia a hlavně vám, že jste se ptali. Hezký den. Děkuji. Díky.